Originální oslavy 90 let založení základní školy v Moravském Žižkově měly bohatý program. Byly věnovány zejména pamětníkům. Celý dramatický úvod patřil autentické scéně z roku 1940, kdy byl zatčen gestapem tehdejší pan řídící Valdemar Straka. Rekonstrukce historické události, její živý obraz, byl sehrán dle vyprávění 90-leté pamětnice Josefy Konečné z Moravského Žižkova. Paní Konečná, a vzpomenete si ještě jednou vlastně, jak probíhalo to zatčení? Vzpomenete si na ty vaše vzpomínky s panem řídícím Strakou? To si pamatuju. My jsme tady čekali na odpolední vyučování. Ty krásně chodí 11 hodin dom a potom zas o jedné na odpolední vyučování. Tady nás čekalo hodně, tak hodný hlouček. Narazil aut, tak to už byl pan řídící zatčený. Tady to, že to nebylo zábradlí, byla tady zahrádka, že? No, ta zahrádka tady bývala, ale to zábradlí tam nebylo. Ano. Auto dojel až opravdu jsem před chod školy. A jela jsem vystoupit dva muži a pan řídící prostřed, každý z jedné strany. A tak to je výzáčně, že pan řídící jenom nám řekl, jak se vám vede děti, ale hned ho vedli k němu do bytu, ale jenom něco chtěli vědět. Jak bylo pro vás náročné zrekonstruovat celý tento příběh? Já jsem měla myšlenku, vlastně, když jsem věděla, že budeme slavit to výročí, chtěla jsem, aby to byla vzpomínka živá. A věděla jsem, že paní Konečná má vlastně tady tyto živé vzpomínky, a tak jsem si říkala, že bychom mohli sehnat vlastně autentické vozidlo, to gestapácké auto. No, bylo to moc těžké, pomáhali mě Žižkovjáci, potom jsem dostala kontakt na právě tyto, na klub historiků, historických vozidel, a to se nám teda podařilo. Výstava autentických fotografií a prezentací, výstava výtvarných prací žáků, prodej výrobků k výročí školy, setkání s pamětníky, to vše nabídla základní škola pro návštěvníky. Dnes je tomu přesně 90 let, kdy se v naší obci otevřela současná podoba naší základní školy. Bylo to v roce 1932. Jak obec spolupracuje se školou? Tak my jako zřizovatel školy jsme v podstatě takový správce, takový majitel té školy. My se snažíme o to, aby u nás škola byla v té podobě, jaký máme, čili celá základní docházka 9 tříd. Stojí nás to nemalé finanční prostředky, ale my si velmi vážíme našeho pedagogického sboru a vedení školy za to, jak s námi se snaží najít ty cesty k tomu, aby to všechno fungovalo. Pane řediteli, jak dlouho působíte na škole? Na zdejší škole působím, je to neskutečné, ale už 32 let. Přišel jsem rovnou, z vysoké školy jsem nastoupil, dostal jsem tehdy ještě umístěnku. Mohl jsem si vybrat mezi Velkými Bílovicemi a Moravským Žižkovem. Vybral jsem si Moravský Žižkov a dodnes toho teda vůbec nelituju. Jaký vztah máte ke škole? No, je to moje srdcová záležitost. Už to, že jsem tady 32 let, asi mluví za vše. Zdejší škola je rodinného typu. Já jsem vždycky chtěl být v takové malé vesnické škole, kde se všichni znají, kde si pomáhají, a snažím se o to, i když jako ředitel nyní už tu jsem, ne jako učitel, aby tomu tak bylo i nadále. Jak jste spokojen s pedagogickým sborem? Je to takové zvláštní, pořád se chválit, ale jenom bych řekl, že za nás mluví to, že když náhodou někdo musí odejít, třeba paní asistentka nebo nějaký vyučující, tak se mu od nás nechce. A říká jí, kdyby to nějak šlo, aby tady mohli zůstat, tak myslím, že tím jsem odpověděl na vaši otázku. Líbí se nám tady všem. Jaké jsou vaše plány do budoucna, co se týká školy? Já bych chtěl, aby to zůstalo, jak to je, aby se to zakonzervovalo v takovém tom stavu, že jsme tady všichni rádi, že se nám tu líbí. Samozřejmě musí se modernizovat, ale pořád by měla ta škola mít duch 30. let, vesnický ráz, aby, jak jsem už říkal, rodiče, žáci i učitelé se cítili dobře a bylo jim líto, že od nás musí třeba v 9. třídě devátáci odejít.